webové stránky prostě, tady na to pirátění jako veškerých služeb, co si jako představíš jenom prostě. Oni tam mají své stránky prostě na ten YouTube Music, na YouTube, na to HBOčko, na Netflix. Mm. Z těch úplně na všechno ten Disney+, ty vole. Kdo? Číňani. Dobrý. To přímo výborný, ne?